Musíme se podívat po tom druhém. Jestli já teď doprava po této cestě, vidíš ji pod sebou? Ne. Jo, je tam velká cesta pod tebou, někde musí být. Vlevo, vpravo. Hnědá, tady, teď Já před tebou. už vidím. Tak ji kopíruj. Jo, směr sever, Čárko. Cesta zaminovaná, jdeme do lesa, smer sever, hledáme nepřátele. Káva. Ty, formujte tu linii. Pičo. Dobrý. Zjistit to Marko. Co když tak ráno se na ty miny? On hlásil. Odcházíme smer severozápad po cestičke podle plánu. Ten na jich? Alfa vedě. Red. Ne. Koukravu Na sever. bez toho, bez speciálního výcviku. Peťo. No. To mi zameralo kravu, fakt. Veď, dobré, odcházíme, nezdržujeme. Gáli, tady HQ, příjem.